Ahoj všichni, jsem tu s další literární recenzí, tentokrát na knížku zahraniční autorky a její C.J. Tudor a Škvíra. Tahle novinka od nakladatelství Kalibr je povídkovou sbírkou, kde najdete 11 příběhů, a to převážně hororových. C.J. Tudor je u nás velice populární autorka. Asi nejvíce se proslavila hned první knížkou, která u nás vyšla, a to byl Kříďák. Ale má na světě samozřejmě další úspěšní romány jako Ti druzí nebo Jáma. Tentokrát teda první povídková sbírka C.J. Tudor. Já se přiznám, že já jsem ty romány nečetl. A víceméně jsem se, chtěl jsem, ale nedostal to prostě jednoduše čas. A furt jsem si říkal, že mám prostě jiný autory, nicméně nakonec jsem se nechal v té povídkové sbírce zlákat, protože teda mám rád horor. Jmenuje se mu a říkal sbírka povídek, to si jako nechám líbit. A po dočtení už vím, že si ty další knížky chci pořídit přinejmenším aspoň Kříďáka a tak dál. Ačkoliv to jsou spíš jako kriminální thrillery, nejsou to horory. Takže hodně mě C.J. Tudor překvapila. A to tím, jak krásně čtivě píše, jako v podstatě, jak se do toho začnete od první stránky, tak vás to okamžitě jako vtáhne, má krásný jazyk, tady klobouči před překladatelkou, Naďou Špetlákovou, ale tam prostě ten literární jazyk je moc pěkný. Je nadkvětnatý, ale zároveň není nějak zbytečně složitý. Je to povídková sbírka. Já vždycky, když recenzuju nějakou povídkovou sbírku, tak vybírám takový typ povídky, které se mi buď nejvíc líbily, nebo přišly nejvíc zajímavý něčím. Tady tomu nebude jinak. Já jenom řeknu, že vlastně tady se mi vlastně všechny povídky líbily. A dobře, pokud jsou nějaký trošku třeba slabší, tak furt, kdyby byly jako samé o sobě, tak řeknu, je, tak to je dobrá povídka. A co se mi líbilo nejvíc? Tak hned úvodní povídka Konec plavby. Tím se mě prostě autorka hned omotala kolem prstu. Je to takovej, řekněme, apokalyptický příběh. Tady je o tom, že na pevnině se nedá žít, a tak všichni žijou na zaoceánský lodi. A právě tam, že je hlavní hrdinka téhle povídky. Je už skoro 75, její manžel už umřel a její dcera bohužel také. No a na té lodi už je asi 50 let od té doby, kdy teda přišla nějaká ta apokalypsa. Na té lodi všichni žijou v takové dystopické společnosti. Všichni se na sebe usmívají, mají se krásně, nesmí mluvit nějak negativně, hlavně ne proti tvůrcům. Ať už je to kdokoliv, v té povídce teda možná ani negativum, ty tvůrci tam nejsou nějak víc popsaný, vlastně pořádně neví toho, koho jde, ale je to prostě někdo, kdo tam vládne. A plavek prostě pluje oceánem, moc se pevnině ani nepřibližuje a všichni jsou tam strašně happy, akorát, že tak jako hraně. No ale jednou se tam stane to, že ráno se objeví vlastně v dětském blouzdališti mrtvola. Což je strašně nezvyklý. Na té lodi opravdu se občas někdo ztratí, respektive jsou tam sebevrazy a když někdo chce spáchat sebevraždu, tak skočí prostě přes palubu. Protože ačkoliv je to navenek šťastná společnost, tak všichni tak šťastní nejsou. No a v tom rozdělení také je evidentní, že to byla vražda. No a tahle ta naše hlavní hrdinka, ta stará paní, tak dostanou se k nějaký indicie, dostane vzkaz, že se má vlastně s někým sejít na místě, který má něco společného se smrtí její dcery, se zmizením její dcery. Postupně se dozvídá další věci, třeba že ten mrtvej je člověk, který její dceru kdysi podrazil, protože její dcera patřila k lidem, který nesouhlasil s tvůrcema, a chtěla z lodi utéct. A právě ten mrtvej, ten jí prozradil.
Nicméně ta dcera jako je mrtvá, protože se to předpokládá. Ona prostě ze lodi zmizela. A tam to prostě platí, že jak jste zmizeli z lodi, tak kam byste dopluli? Na zničenou pevninu? No a takže čtete vlastně jakoby prakticky kriminální zápletku. A do toho se blíží 75. narozeniny ty naší hlavní hrdinky a na téhle lodi platí to, že jak je vám 75, tak se na, vlastně na večírku přečte vaše jméno a vy tak nějak musíte umřít. Prostě s Bohem, je vám 75, už zabíráte místo mladším na lodi. Takže tak, víc prozrazovat nebudu, myslím, že ta zápletka je fakt skvělá a budete dokonce napjatý, jak to skončí. A hlavně to má i docela zajímavý výsledku myšlenky o tom, co vlastně je diktatura a jací jsme jako lidi. Jsou to ale ryze i jako hororovější příběhy, třeba hned Věžák, druhá povídka ve sbírce, je vlastně, no by se říct docela klišé, parta mladých dospívajících lidí chce dobrodružství. No a ve městě je starý opuštěný věžák, který ještě není demolovaný, tak se do něj vydají, že jo. Ale už začátku je jasný, že tam je něco hodně moc špatně. Něco tam je, ale vy zatím nevíte co. Dostanou se dovnitř jako jakoby urbex, procházejí těma tou bytovkou. Už to samotné o sobě je docela strašidelný. A objevují, že vlastně lidi jako kdyby jako rychle zmizeli, všechno tam je, nikdo nic neukrad. Jediné, co tam všude chybí, je jídlo. Vlastně působí to, jako kdyby někdo prohledával skříně, ledničky, jako kdyby fakt hledal jídlo. No do toho na stěnách jsou občas jako divný grafity a všimnou si třeba i nápisu hlad. No a nebudu, asi jako nebude nějaký velký spoiler, prostě tam s ním má něco je dalšího a není to zrovna nic pěknýho. A vlastně potom je z toho taková jako hororová naháněčka. A velice napínavý, temný příběh, hororová jinoutka, velice, velice dobrý. Je to i taková jako kingovka a to jsou Lev v bráně. Je to zase docela takový příběh zase o mladých lidech, o dětech. Už to jako trošku iniciuje toho Kinga. A prostě ve městě je brána a na ní se objevilo graffiti. Graffiti lva. Ale hlavní hrdina prostě uvidí jako má pocit, že ten lev se jako trošku hejbe, že není tam jenom nastříkaný. A postupně zjišťuje teda, nedá mu to prostě a furt zjišťuje, co s tím lvem a ten lev jako kdyby jako hodinou do hodiny byl jako větší, jako kdyby se jako fakt jako přibližoval z té brány. No není žádný tam, myslím, že teda to jeho tušení bude víceméně správný. Je to zase docela krátká povídka, která nemá nějak extra šokující konec, ale je prostě krásně napsaná, má zajímavou atmosféru, zajímavý, netradiční nápad, ale hodně připomíná teda toho Kinga. A proč to zmiňuji? Protože jde vidět, že CJ Tudor toho Kinga má hodně načtenýho a má ho hodně ráda, protože narážky na jeho knížky, na jeho díla najdete v hodně povídkách. Není to vůbec na školu, je to vidět, že spíš buď tomu autorovi vzdává hold, anebo prostě ví, že ty jako taky čtenáři jo, samozřejmě znají, takže takovýhle easter eggy kolikrát udělají radost. A další taková hodně zvláštní povídka, netradiční, která se jako výjímá, tak je Já nejsem Ed. Tohle není hororová povídka, taková je, ale je fantastní. A jeho týpkovi, který prostě se probudí po nějakým jako asi nehodě, on to neví, on se prostě probudí v prostoru a tam mu lidi říkají, jo, Ede, to je super, a on, já ale nejsem Ed. A furt po něm někdo něco chce a on furt říká, že není Ed, ale oni mu dávají vlastně krásný, jako říkají, že je vlastně mocný, že má úspěch, že si může dovolit takovýhle auto, má takovýhle byt. A furt já nejsem Ed, to je takový divný, jako mohl bych říkat, že jsem Ed, ale to by přece nebylo úplně morální, že jo. No ale pak mu, že jo, dokonce i krásný ženy prostě, jo.
No a on teda, jakože, že když tam není Ed, tak bude muset někam pryč, no mám se odejít. Ale jestli je Ed, tak třeba by došlo k elevaci, jo. Pravděpodobně tady nějakému povýšení. No a tak on furt říká, tak já teda jsem Ed. A pak přijde teda pointa, kterou nebudu prozrazovat. Nicméně ta povídka je jednoduchá k zamyšlení, třeba právě o tom, co je etický, co je morální. A sami vy byste si třeba o tom mohli říct, jak byste se zachovali. Přiznali byste se, že nejste Ed, nebo byste dělali, že jste Ed. Trochu humornějším příběhem pro mě byla kopírka. A to protože zase se zpátky vracím ke Kingovi. Ta zápletka může lehce připomenout zbytoho zvířátek. Nicméně tady ten nápad si ta CJ Tudor vzala jinak. Ona prostě ve městě je firma, která dokáže skopírovat a vylepšit produkty, ať už máte, a třeba hlavní hrdinka má vázu rozbitou. No, tak ji chcou opravit a oni řeknou, no my vám vezmeme tu starou vázu, dostanete, my jako okopírujeme a dostanete jako jinou, ale jako lepší, krásnější. No a tak ona takhle začne kopírovat teda vázu, pak chce kopírovat další věci, a právě abych neprozradil zase pointu, která je vlastně humorná, vy trošku budete i čekat, ale je potěšující. A ta kopírka zkrátka zvládne kopírovat spoustu věcí. Jedna z povídek, která mě jako z nejvíc zaujala, tak byl Poslední chod, což bylo zase takový post-apo, kde vlastně v Británii je energetická krize, což vlastně není vlastně takový post-apo, kurňa, to se sakra pomalu děje. Musí se na čas vypínat elektrárny, no a postupně prostě ten svět upadne do tmy. A hlavní hrdina Tom má dceru, ta je slepá, to je tam důležitý zmínit, a je pozvaný od bývalého spolužáka prostě k němu na nějaký ranč, a jsou tam pozvaný i další bývalí spolužáci. Zkrátka má to být party, ale v místě, kde teda je všechno zařízený, kde je spoustu jídla, je tam světlo, a tím pádem je tam i bezpečí, protože v té tmě kolem, není to o tom, že by to bylo jenom tma, ale v té tmě něco je. Oni tam teda přijedou, seznámějí, akorát když teda Tom řekne, že jeho dcera je slepá, tak to teda je docela malý postižení, protože v tom světě platí, že ty slepí lidi nějakým způsobem přitahujou ty věci v té tmě. A on teda tomu říká, jako samozřejmě tu dceru chrání, obavuje. A oni teda jsou jako na večeři, ale vlastně toho hostitele se ptá, jako kde jako vzal na takovýhle ranč. On tam má vlastně elektrocentrálu, má tam spoustu věcí, jako máš tam fakt krásně. Ale je jasné, že ten hostitel má nějaké tajemství, protože je to prostě divný. Najednou z ničeho nic má ohromný ranč, kde má všechno k dispozici, a zároveň na tom ranči půlku baráku má ale zabeděnou, že do něm ji nikdo nesmí. On říká, že to je skladiště. Ale kdo četl nějaký horory, tak je mu jasný, že to nebude jen tak. Je to hodně dobrý hororový postapokalyptický příběh, který sice nese známky samozřejmě daleko jiných podobných, ať už povídek nebo románů, ale je to zase pěkně napsaný, napínavý, a nakonec tam i takový malý překvapení je, který jsem třeba úplně tolik neodhadl. A to jsou asi povídky, o kterých jsem chtěl mluvit, o kterých jsem chtěl jako doporučit. A ono těch příběhů tady teda je 11 a každý má v sobě něco zajímavého. A já jsem z toho opravdu nadšený, takže já určitě CJ Tudor budu sledovat dál a musím si pořídit nějaké další její knížky. Co jsem ještě nezmínil a co je důležité a zajímavé, je, že ke každé povídce se napsala autorka takový úvod. Ne úplně anotaci, ale takový vlastní povídání, že by zase inspirace Kingem. Toto prostě povídání, kde autorka vypráví, jaký teda nápovídka napadla, z čeho zešla,
A je to strašně zajímavý, já tady to mám rád, když ten autor k tomu něco řekne, ale ne nějaký pidlikání, ale fakt něco zajímavého, co se mu honilo hlavou. A je tu i předmluva, ve které třeba autorka vlastně uvádí, že ke knížce jí vedlo to, že napsala román jako novelu nebo román, ale nějak se jí to nepovedlo, nedařilo se jí to, měla z toho blbý pocit, tak se rozhodla to vlastně nevydat s nakladatelem a tak chtěla zkusit prostě něco jiného, měla trošku krizi a tak právě se rozhodla napsat tuhle povídkovou sbírku. Překvapilo mě, jak je to prostě bravurně zvládnutý horor, a ne jenom teda horor, jsou tu fantastické příběhy, některý jsou spíš jenom takovýma hříčkama, ale ty temné věci tady teda převládají a nevidět, že autorce to prostě jde. Takže doporučuju, vynikající, vynikající sbírka a jsem z toho fakt nadšený. Tak jo. To je všechno. Mějte se krásně a kdyby se vám třeba líbily nějaký videa, co dělám, tak třeba odebírejte. Ještě se nechystám přestat točit. Tak jo, ahoj.